Není jaro jako jaro. Třeba takové pražské jaro trvalo opravdu dlouho. Bohužel ne dost dlouho. Vy nevíte, o čem mluvím? Tak poslouchejte. Je to vlastně jednoduché. Lidé už měli všeho pokrk. Neustále slibovaná prosperita nepřicházela. Všeho bylo málo. Touha po změně byla cítit na každém kroku. Já jsem si říkal, kdy už konečně tenhle zlý sen skončí. Ano, nebyla to taková hrůza jako v 50. letech, ale to se s tím máme všichni spokojit. Každý dělal, co uměl. Mladí třeba začali poslouchat Big Beat, studovat ruštinu, nosit dlouhé vlasy a takový zvláštní druh kalhot. Říkali jim texasky nebo džíny. Chtěli být světoví, ne západní. Zkrátka, odpůrců vlády stále přibývalo, a to nejen mezi vysokoškoláky a umělci. Jak chcete ale něco změnit, když ve vládě fakticky chybí opozice?